a I Can Fly Diamant. Ramre otočený, byť lehce poskakující, Zazazu připraven ke startu a koně se nám pomalu blíží k místu startu. S dvoudelkovým náskokem zatím Westerbo Passat, podle kterého se budou všichni řadit. Lehce na pole zaostává Ramre, ale již chytil krok a právě bylo startováno. Do čela nejlépe vyrazil kůň číslo 1 Westerbo Passat, za ním je to I Can Fly Diamant, Kayseri Makan, Zazazu předposlední a Ramre zatím na poslední pozici. Takže koně se zatočili do oblouku. Takže v čele I Can Fly Diamant, který zřejmě vodí pro Kayseri Makana, druhý Oscar de Messengy a v husím pochodě následuje Westerbo Passat. Dále druhý zástupce stáje s konzorcium Kayseri Makan a za nima Zazazu a Ramre. A nyní se nám koně představí poprvé v cílové rovině. Vidíme poměrně svižné tempo, které udává již I Can Fly Diamant. I Can Fly Diamant nepochybně je vodičem pro svého stajového kolegu Kaysera Makana, který zase naopak vyniká vynikajícím koncem v cílové rovině. Takže budeme svědky i taktické bitvy a taktických manévrů stáje ES konzorcium, což nepochybně dodá koření těmto rozdílům. Takže I Can Fly Diamant první, Oscar de Messengy druhý, za ním Kayseri Makan, Westerbo Passat a relativně lehce zavřený Zazazu na bariéře a vzadu Ramre. Takže na bariéře vzorově I Can Fly Diamant, vedle Oscar de Messengy, za nima číhající Kayseri Makan, vnější stopou obíhající Westerbo Passat a bližácky čekající Zazazu a pole uzavírá Ramre. Situace se v podstatě nemění, byť do čela přichází Oscar de Messengy, který přitlačil na tempo a zcela nečekaně přebírá vedení. Druhý I Can Fly Diamant a třetí již nastupující Zazazu. Zazazu nastupuje v nečekané chvíli, když vždycky běžel až úplně koncem a nyní nastupuje již zhruba 800 metrů před cílem. Zvenku ještě Kayseri Makan a už odpadající Westerbo Passat, který zřejmě nemá šanci na tuto konkurenci. Ale pozice se nevzdává I Can Fly Diamant. I Can Fly Diamant, Zazazu a nyní je tam problémy Kayseri Makana, zdá se na tenhle dálkový pohled, ale I Can Fly si udržuje pozici na bariéře. I Can Fly Diamant, Oscar de Messengy, Zazazu si polepšuje pozici a zřejmě budeme svědky útoku, kdy už přechází do vedení. Zazazu nečekaně brzy přechází do vedení a zřejmě, již to tak, už 1,5 délky v čele. Zazazu, I Can Fly, Oscar de Messengy, Kayseri Makan. A nyní můžeme být svědky, jestli nastoupí Kayseri Makan svým pověstným spírem, jestli to bude stačit na Zazazu. Kayseri Makan cválá, takže je ze hry. A Zazazu si běží pro vítězství, nicméně na bariéře I Can Fly Diamant. I Can Fly Diamant na bariéře, Zazazu zvenku. I Can Fly Diamant, Zazazu, Oscar de Messengy. I Can Fly silně povízený s Morozovem. I Zazazu se zdá, že to má plné zuby, ale Zazazu potvrzuje roli favorita po čtvrté v řadě s Jezdem Kotávkem.